v dalším komiksáři, tentokrát chvilku po Krvekonu. A takovém velmi upoceném komiksáři, protože země leje teda tady jako to. Takže nebudu tolik mávat rukama, jak jsem slíbil, protože by se u toho ještě potil ještě víc. Já myslím, že se zapotil tou přípravou Krvekonu, ale... No to ne, ale, to ale ty chtěl určitě... To už se otřel mezi tím. Ty chtěl určitě poděkovat všem, co tam byli, postavili to tam, odpracovali za tebe a tak, ne? Děkuji jim. Ale jako, aby to rozvedl, takže děkujeme samozřejmě všem návštěvníkům, to je nejzákladnější. Samozřejmě děkujeme všem, co tam měli přednášky, co tam se staré o hry, co se staré o kuchyni, taky důležitý, a o nalévání piva. To znamená vlastně k zaměstnancům klubu Cross, který se byl starý už skvěle, asi kolikátej? Sedm, osm let možná? No, nějaký fakt už to bylo, nějaký sedm let. Jako, už my, my víme, abychom nevypadali jako totální senilové, že to byl jedenáctý Krvekon, ale ne vždycky jsme byli v Krosu. V Krosu už jsme delší dobu. Tam už jsme delší dobu, se nám tam líbí, byť už je to docela malý, začíná nás být, ale pořád malé, ale hezké, jak se říká. Přesně tak, takže kdo Krvekon minul, příští rok bude zas, budeme mít snad nějaký záznamy a takovýhle věci. A jako teaser na náš příspěvek uvnitř tohohle komiksáře, určitě stojí za to říct, na Krvekonu jsme představili nový koncept Modré krve, náhražku za krev, a to si povíme za chvíli. A když jsme u těch nových konceptů, tak Honza Potměšil přišel s novým konceptem, který tam představí krátce před koncem, tak má to i velké překvapení, i pro nás to velké překvapení, co ještě neviděli. Takže tvrdí, že to je to nejlepší, co kdy vzniklo. Jo. Tak podívejte se a oceňte sami. Honza Potměšil vystoupí z EU. A ten koncept v podstatě. Tak jo. Tak užijte si komiksář. A zopřejmě, že se jako potexit by to bylo, nebo nějaký takový, nevím. Ahoj, vítejte u dalších Lennyho marveláckých zpráv, kde se podíváme na ty nejzajímavější věci, které pro nás Marvel chystá během července. V tomhle dílu budeme válčit a koukneme se na takovou podivnou marveláckou matematiku. Léto v tomhle vydavatelství tradičně patří velkým eventům, ale letos tomu není jinak. Jak už jsem říkal v minulém díle, začala nám druhá občanská válka a hrdinové se pomalu začínají mydlit mezi sebou. Výjdou nám dvě čísla hlavního eventu, trojka a čtyřka, a Marvel slibuje velké změny. Ve trojce se mají hrdinové pomlátit s Hulkem a údajně má dojít ke smrti jedné z hlavních postav. Zatím se to tají, nevíme, kdo to bude. A ve čtyřce se má pak stát něco, co ten abstraktní a řekněme filozofický konflikt o tom, jestli tu budoucnost využívat nebo nevyužívat, tak má přerůst něco, co ovlivní všechny hrdiny a co je donutí vybrat si stranu. A to se vlastně bude dít ve všech těch marveláckých řadách, protože obálky slibují to, že jednotliví hrdinové budou váhat, jestli se přiklonit k Tonymu Starkovi nebo ke Captain Marvel. Samozřejmě to vydavatelství užilo k tomu, aby mohly vzniknout zajímavé souboje, takže se X-23 pomlátí s Old Man Loganem, Kamala Khan ztratí iluze v ten svůj vzor v Captain Marvel a půjde proti ní a další zajímavé věci. Z nových řad nám vyjde akorát minisérie Civil War Kingpin, která se zaměřuje na kriminální aktivity tohoto bosse podsvětí, a jinak pokračují minisérie z minulého měsíce a samozřejmě tajiny. Poslední dobou štve Marvel fanoušky tím, že svoje série neustále přečíslovává a znovu je vydává od prvního čísla. A to, co se v červenci stane Deadpoolovi, to už je poměrně extrém. Že jo, Deadpool měl film, je to teďka extrémně populární postava, takže dostal spoustu spin-offů. Vychází Deadpool Spider-Man a začala vycházet původně minisérie Deadpool and the Mercs with Money od Kalena Bana. Deadpool, pokud nečtete aktuální komiksy, tak patří i v tom marvelovském vesmíru k jedné z nejpopulárnějších postav, financuje Avengers a má svůj vlastní tým žoldáků, kteří tvoří takový různý marveláčtí pošuci, je tam třeba Slapstick nebo Stingray. A právě na tenhle tým se soustředila ta minisérie, kterou se Marvel rozhodl asi pro čtenářský úspěch prodloužit. No, ale co se nestalo? Místo toho, aby navázalo číslování a vyšla nám hezky Mercs with Money 6, tak nám vyjde jednička. Po asi třech měsících nám série opět vychází od prvního čísla.
A aby jsme u toho podivného počítání zůstali, tak nám vychází šestý číslo Silver Surfera, který je zároveň dvoustým číslem, protože tenhle ten hrdina už je s náma 50 let. A poslední zpráva, protože tenhle měsíc je tak trošku okurková sezóna, pokud jste fandové filmového vesmíru Marvel Cinematic Universe, tak možná víte, že vychází i komiksy, který ten filmový vesmír rozšiřují. A tentokrát to bude dvojdílná minisérie Prelude, neboli předehra k Doktoru Strangeovi. Takže pokud už si teďka chcete něco načíst o tom, jak ta postava bude ve filmu vypadat a něco k ní, tak si to přečtěte a můžete pak machrovat před kamarádama. No a to je z července všechno, protože nám všude řádí Civil War a není tak místo pro nové věci. Já se budu těšit zase příští měsíc, dejte vědět, jak se vám to líbí a komiksu zdar! Ahoj, vítám vás u dalšího dílu US News. Dneska si jako obvykle povím něco o třech komiksech, které vyšly v květnu v Americe. Jeden z nich je zajímavý, druhý je starší, ale dobrý a třetí je totální pecka. Tak začneme tím zajímavým. Zajímavé je tím, že ho zprodukuje a má na starosti Alan Moore. To je ten autor, který ho máte všichni rádi, ale dneska už to je starý dědek a feťák, který je na houbičkách. Komiks se jmenuje Cinema Purgatorio. Je to vlastně magazín, kde vychází čtyři příběhy, čtyři komiksy od různých autorů. A první z nich píše sám Alan Moore a stojí za prd. Poslední z nich píše nějaký no-name a stojí ještě za větší prd. Ale druhý a třetí píšou zajímaví autoři. Jeden z nich je Garth Ennis, který vypráví příběh o záchranářce, která se musí potýkat s tím, že potká upíra, který vyleze na sluníčko, aby spáchal sebevraždu, která je ovšem pouze taková ta předstíraná, protože potřebuje mít zájem a s někým si popovídat. Tak, v rámci teda Gartha Ennise. Další z těch komiksů píše Christos Cage, autor známý třeba komiksem Absolution od Avataru. A je to postapokalyptický komiks, kde přeživší lidé zotročují démony a pořádají s nimi zápasy podobné Pokémonům. Což mě osobně zaujalo, protože mám Pokémony rád a jsou naprosto boží. Tak, rychle se přesuneme k tomu staršímu, ale velice kvalitnímu komiksu. Komiks se jmenuje Pride and Joy a napsal ho znovu Garth Ennis. Poprvé vyšel roku 1997 u Vertiga a byl to jeden z prvních komiksů, které u Vertiga vycházely. Následně vyšel v toaletním papírovém vydání roku 2004 opět u Vertiga, ale ten book nikdo nechtěl, protože si s ním mohl tak vytřít zadek. Letos konečně vychází v normální kvalitě a je to ujednávací image. O čem to je? Sledujeme příběh hlavního hrdiny Jimmyho, který má dceru, má syna, žije si celkem poklidný život, ale dohodí v minulost jeden zločin z New Yorku, kde by si dávno žil, a společně s tím zločinem se vrací také osoba jménem Stein. Celý komiks se drží takového toho macho stylu klasického Gartha Ennise, že chlap by měl pochránit rodinu, chlap by měl být ten, kdo má poslední slovo, ale zároveň žena by ho měla usměrňovat a mně to tak trochu přijde, že to je předěcha k Preacherovi. Rozhodně si myslím, že to je jeden z booků, který vyšel a který zaslouží pozornost, takže proto se o něm bavíme. Tak a teď ten poslední, který je podle mě naprostá pecka. Jmenuje se Satellite Falling, neboli padající satelit, satelit padá, a vydává ho vydavatelství IDW. Vypráví o ženě jménem Lily, která se nachází na umělé družici planety Země a je jeden z mála lidí, protože většina právě obyvatel jsou mimozemšťané a dost rasisti. Živí se tam tím, že loví lidi a přijme jednu velice nepříjemnou zakázku od policie. Ale to už je hlavní zápletka a nerad bych ji prozradil. Každopádně se jedná o čistokrvné sci-fi, které mnohem víc než kresbou, která není špatná, o tom žádná, ale příběh jí přebije a vypadá to na velice solidní a dobře vybraný scénář. Napsal ho Steve Horton, který nenapsal zatím žádnou, kdo ví jakou pecku, ale je dost dobře možný, že tímhletým komiksem se zapíše právě jako kvalitní scénárista a dostane o to víc dobrých nabídek třeba u DC nebo Marvelu. Tak. Pro dnes to bude všechno a uvidíme se za měsíc u Comics News Ameriky. Ahoj. Víte, co je horší než absolutně nevtipný komediální komiks? Absolutně nevtipný komediální komiks s náboženskou agitkou. Tohle je Marvel.
Myslím, že třeba poznamená na začátku, že když jsem se k tomu komiksu dostal, nic jsem o něm nevěděl. Náhodou jsem na něho narazil na Google, když jsem hledal nějaké jiné obálky a narazil jsem na obálku, kde vidíme jakéhosi Supermana, aspoň vypadá jako Superman, který je přibitej ke kříži. Připomnělo mi to tehdejší reklamu na Smallville a když jsem si vyhledal název toho komiksu, tak jen našel Google, že to má žánr superhrdinský lomeno parodie. Opravdu ze začátku tady je komedie, ale jsou tam hnedka už takové dva velké neduhy obecně komedie. První z nich je vysvětlivky, že tam vysvětlují fóry a druhá z nich je podle mě, když ty vtipy jsou velmi současný, týkají se nějakých tehdejších aktuálních věcí, takže za rok, dva, tři už prostě nebude to fungovat, což je tady případ přesně Marvelu. Vysvětlivky jsou navíc vtipný o to víc, že máme superhrdinský komik, kde se nám na první straně vysvětluje, kdo to je Spider-Man, kdo to je Superman, co se jim vlastně stalo, že Superman pochází z planety Krypton a tak dále, že Spider-Man přišel svý rodiče. A to všechno proto, aby tam pak jakoby fungoval i pro lidi nepolíbený superhrdinským komiksem nějakých pět vtipů, které jsou samozřejmě úplně mizerný. Další vysvětlivky tu máme ohledně tehdejší společnosti AOL, která nějak asi vlastnila DC Comics v té době, takže se do nich jako furt strefuje autor. Ten hlavní hrdina se jmenuje Cal AOL. Vidíme tam dokonce šéfa té společnosti tehdejšího Tima Turnera a jeho manželku Jane Fondovou, kterou určitě znáte tu herečku. Ale teďka už k příběhu. Na začátku vidíme planetu Krypton, což se ukáže, že není planeta Krypton, ale země v budoucnosti, kde je Tim Turner, šéf AOL, co vlastně úplně všechno, a jeho ženuška Jane Fondová, nějaký strašný vtípky kolem toho máme, narážky na to. A potom tu planetu, ale hnedka tu naši země v budoucnosti, na ní letí meteority a tak se rozhodnou, že musí zachránit svého synáčka. Zachrání ho tím, že ho teleportují zpátky do naší přítomnosti. V přítomnosti chlapec zjistí, že nemá ty schopnosti, které by očekával, čili z něho není Superman a místo toho má nějakou schopnost zmrazování času, což ale vůbec nepoužívá. Místo toho se snaží si vybrat peníze, protože k jeho překvapení jeho superkreditka z budoucnosti nefunguje, jde do banky a tam zabrání zločinu. Zločinec, nějaký lupič, tam odtamtud oteče velkým pytlem peněz, jako v nějaký kreslený grotesce. A jako nějaký kreslený grotesce taky zakopne, ne teda pod banánový slupce, ale po slintech jeho robotického psa Aulstra. No a to ten chlapec, budu mu říkat třeba debil, za odměnu dostane pytel peněz. Za to, že zabránil krádeži pytlu peněz, tak dostane pytel peněz, dokonce tam ještě zmíněný, že to je stejná hodnota. Ale pak těch peněz má ještě víc, protože znovu zabrání nějakému zločinu. A víte jak? Tím, že lupič narazí opět na jeho psa a ten pes mu prdne do ksichtu. No, radši přeskočíme trošku dějem dál. V druhém čísle jsou super nějaký vtípky na superhrdiny, potkáme prostě jakoby nějaký retardovaný verze Batmana, Spidermana a tak dále. Hlavně se tam teda skámuši s tou taxikářkou a ještě s jednou nějakou sexy holkou. Ve třetím díle ale nastane velkolepý zvrat. Nejenže kresba je jiná, ale dokonce i způsob komiksu, jak je vypravěný, že vidíme takhle textíky jakoby po stranách, jako v nějaký, já nevím, divadelní hře, řekněme, z obrázky. A netrvá to dlouho a dostane z budoucnosti návštěvu. Navštíví ho Bůh. No a tenhle ten Bůh, který je ve skutečnosti černochem v obleku, není žádným Morganem Freemanem, je to takovej agresivní... Co jsem měl říkat, co? No a Bůh vezme tady tu nesourodou trojici, debil a jeho dvě sexy kámošky, na takovou výpravu časem, aby jim ukázal, co je vlastně smyslem života, vesmíru a vůbec. A je to Bůh, neboli on. Vysvětlí jim, že vlastně přece musí vidět, když vidí ty krásy přírody, když vidí ty zvířata, když vidí ty lidi, jak to všechno funguje v dokonalé symbioze, že přece nesmysl, aby něco takového vzniklo náhodou. No, přesně tak. Ateisti, jste se náhodně někdo z vás kouká, jste samozřejmě úplně idioti, podle Boha. A on to opravdu říká docela agresivním způsobem, tady si můžeme citovat například. Pomyslete na genetickou pojistku před tím, aby dva odlišné druhy spolu nemohli mít dítě.
Bohu trvalo 200 milionů let, než přišel na vhodný DNA kód pro tuto sekvenci. Naplnila by 3 telefonní seznamy. Myslíte si, že se něco takového stalo díky mutaci následované bojem o přežití? Jsem to úplně blbý? Takže v následujících číslech vidíme takové navážení se do ateistů, kde prostě Bůh říká takové pěkné věci, jako například, že Darwinova teorie je jenom pitomý mýtus, antropologové jsou jenom lidi, kteří si dokážou najít opravdu práci, jako například psát superhrdinský komiksy s náboženskou agitkou. A taky se říká, že Bůh všem vyjeví pravdu, až odhodí ty zbytečnosti, jako je selský rozum a tak dále. Do té doby si prostě bude vybírat občas nějakou trojici ze superhrdinského paralického komiksu a ukazovat jim pravdu boží. V těch komiksech se hodně mluví, nic moc se neděje. Ještě z těch zajímavějších věcí, například Wolverine je první mutant, který už žil v pravěku. Pravěk vůbec nevypadal tak, jak si myslíme. Samozřejmě, že ne, že to přece antropologové, co ty můžou vědět, že jo? A tato zdlouhavá šílenost končí tím, že teda chlapec se potom vrátí zpátky do přítomnosti a všechny ty myšlenky, co se dozví od Boha, chce nějak sestavit do knihy a vydat je. Když pak ale nějakému vydavateli schovanému ve stínu vypráví, co tam vlastně bude v tého knize, tak on říká ne. Promiň, synku, kdyby to bylo na mě, tak já bych ti to vydal, ale nikdy by se to neprodávalo. Ale že tady mluvíme o světovém míru. Promiň. A chlapec zkroušeně odchází ke dveřím se značkou Exit. Čím se vlastně naznačuje, že mu to nevydali. Až na to, že to vlastně ty myšlenky byly vydaný v tomhletom komiksu, který byl vydaný, mimochodem, jen díky tomu, že scenárista tady ty věci byl Jemas, byl v té době viceprezidentem Marvelu. No a pokud vám to, co jste teďka viděli a slyšeli, hlava nebere, tak na závěr ještě takový konečný WTF, když se podíváme společně na obálky tady toho velkolepého díla. Já jsem Pavel Švanda a tohle bylo komiksové peklo z Marvelu. Takže, nástupce krve. Už jsme to párkrát odhalili, takže v komiksáři to není první odhalení. Říkali je to odhalené na Facebooku, už jsme psali i na naší stránce krve. A je spousta lidí, kteří neumí číst ani psát, takže vlastně pro ně to ten pořad má připravený. Je to je dobrý pro takový lidi vydávat komiksy. Samo obrázky, jako, nemusí vědět, co tam děje. Jako, to je pravda, proto to není žánr, ale je to samostatný druh umění. Jo. Protože nemusíš umět číst a tak. Každopádně, v krátkosti úvod, krev jakožto časopis se z našeho pohledu nějakým způsobem už přežil ten koncept. Krev vždycky měla být takový jakoby, pamflet, který přivádí ke komiksu nové lidi, ukazuje ke komiks bezva a v podstatě mělo to být něco, co spoustu lidem zprostředkuje první setkání s dospělým komiksem. Pár let to takhle fungovalo, určitě někdy na konci těch 90. let, když jsme krev uváděli a nic jiného tady nevycházelo. Ale postupně vlastně se nám krev začala měnit na časopis vlastně pro ty nejvěrnější. To znamená, začalo to směřovat k tomu, že jsme přesvědčovali přesvědčené a když k tomu připočteme, že Kryf vlastně nikdy nebyl ziskový projekt, ten časopis byl vždycky počítaný tak, že když to dopadne dobře, tak se moc neprodělá, tak vlastně ztratila svoje opodstatnění. My jsme před 3 lety přešli do trošku jiného konceptu, že vlastně budeme vydávat nařezaný celý americký paperbacky, případně na půlku evropská alba, to znamená něco ucelenějšího, že tím vlastně budeme dělat ochutnávky, představíme nějakou sérii a tak. Ale tenhle ten koncept, on uspěl i neuspěl. Uspěl, že odstartoval několik zajímavých sérií, mezi řádky třeba, nebo skalpy, které vydáváme, ale
ale my zase těch sérií nedokážeme odstartovat tolik, to je jedna věc. A druhá věc je, že i podle čísel a ohlasu a tak, tak stále trvá to, že míříme hlavně do těch jaksi nejfanouškovatějších fanoušků komiksu. Prostě osvěta se nekoná. A proto tref opouštíme číslem 52, je to od loba do loba. V prvním čísle byl na obálce Lobo, v posledním čísle je na obálce. Alfa Omega. Na obálce Lobo, prostě tak nějak, řekl bych, ten oblouk krve nám ten Lobo zastřešuje se svým hákem. A má to hluboký filozofický smysl. A jdeme teďka dvěma směry. Osvětu víc házíme směrem do onlineového prostoru. Určitě součástí toho a významnou součástí jsou videopočiny, zejména komiksář, který už teď má větší dosah, než měl v posledních letech časopis. A druhá věc je, co vlastně z krví. A vyhrávali jsme ze šuplíku modrou krev, jako koncept, přinejmenším jako značku. Už jsme to udělali, už víme, co to je. Že? Už víme, co to je. A teď řekni ty, o čem je modrá krev. No, modrá krev v podstatě spojuje částečně to, co našlápla ta krev na pokračování. Protože akorát, že když jsme dělali tu krev na pokračování, jsme tam vlastně vydávali těch v té jedné sezóně, v těch šesti číslech, jednu knížku, tak pořád jsem byl jako nucený pokračovat potom jako v dalších knihách, a to už bychom nezvládli, protože těch by bylo strašně moc. Tak jsme si řekli, že uděláme, že ten krev už je předskokán, ale že bude samostatný médium, že prostě bude, že ten komiks vyjde v té krvi. To znamená, nebudou tam ochutnávky, aby to tam celý. Mm-hmm. A druhá věc, co jsme chtěli udělat, je, že začal zájem o Evropu, ale my se pořád nemohli přijít na to, jak tu Evropu vydávat u nás, protože samozřejmě mistrovská díla evropského komiksu se uspěla. Ale ne všechno se hodí do mistrovské díla evropského komiksu. Jo. Jsou zábavná díla evropského komiksu, nebo lehce pornografická díla evropského komiksu, nebo čistě prostě... V podstatě takový ten... Mainstream. Evropský mainstream, kvalitní. Že jo, Evropa pro dětského čtenáře se tu vydává, má tradici, že jo, Asterix je velice úspěšný titul, a nejenom Asterix. Ale tohle to vlastně nebylo jak to... Někam dát. Krásný je, když se začali počítat, tak nám vycházelo, že v Evropě je spousta věcí, které jsou třeba na 4 alba. A 4 alba to je nějakých 2x100 stránek a koncepce modré krve byla na světě. To znamená vlastně časopis, čtvrtletník, který bude mít kolem 100 stránek, budou tam buď dvě evropská alba, nebo když šáhneme do Ameriky, tak 4 americké sešity se nám tam krásně vejdou, trošku nějakých textů o autorech a tak dál. Ale takže nějakou čistě takové informace. Maličko textů, rozhodně ne nějaká zvláštní publicistika aktuální. No a v jednom, ve dvou po sobě jdoucích číslech prostě ten příběh typu Třetí testament nebo Rapaces uzavřeme. Takže čtenář velmi rychle dostane to, co chce. A to, co nás k tomu ještě napadlo, a myslím si, že je hodně zajímavý a možná i trochu novátorský, je, že vás čtenáře do tohohle konceptu zatáhneme. Ale ne všichni čtenáře. Jenom ty, co nás podpoříte tím, že se stanete předplatiteli. Je to taková obrácená verze startovač, nebo já nevím, jestli to je startovač. Je to asi koncepčně podobný, ale jde o to, že kdo bude předplatitelem, bude moct hlasovat, co vlastně za cca půl roku vyjde, takže my budeme mít vždycky 3 kandidáty, bude nějaký měsíc cca na hlasování, co se odhlasuje, to vyjde. To znamená, nebude to na divoko, že pak budeme schánět práva, my to máme vymyšlený tak a už to máme se spoustou hlavně evropských nakladatelů, ale i třeba s Millardem a s podobnýma předdomluvený, že si s nima domluvíme přesně podmínky a oni nám dají tu možnost zařídit hlasování a když se to odhlasuje, tak už se to jenom podepíše. A pak potřebujeme cca půl roku na to, abychom to zprocesovali, aby se to popřekládalo, okorigovalo, vytisklo a dostalo až ke čtenářům. Takže vlastně proto už máme první 3 čísla, pokud se nepletu. Abychom mohli hlasovat ty půl roku dopředu, takže zahájíme v
tomhle říjnu. Bude to Echo 1, Echo 2, zabalený jako Modrá krev 1. Vyjde to souběžně jako příbal pevnosti, pevnosti plus, a současně to bude na volný trh. Další bude Echo 3, Echo 4, to vyjde v lednu. A čím, v dubnu... čím se vlastně dostaneme na konec Echa, protože víc toho nevyšlo, začím se poslední díly. A potom chceme v dubnu dát, po Echu přijde Oko, takže bude Oko 1, Oko 2, to zní fakt jak z návštěvník. A to je fantasy série. A Japonsko, démoni, jaký taková a do jedné modré krve se nám to vejde. A pak, už, pak už prostě výsledek hlasování. Někdy na konci léta budeme pouštět webovky, uvidíte tam medailonky toho, co máme. A myslím si, že je to plus minus tak asi. Já přemýšlím, že řeknu ve stručnosti. Pokud vás zajímá víc, tak dívejte se na naše stránky, tam budeme tam určitě jako vyšší informace. A spustíme speciální stránky přímo pro ten projekt Modrá krev. Zatím už můžete předplácet, ale hlasování ještě není možný, ta stránka se teprve vyjádří. No, hlasování rozjedeme zejména s tím, až vyjde první číslo, že jo? Protože tam se odstartuje. Jo, poslední důležitá věc, předplatitelé, zmiňovali jsme, jsou důležitý, chceme vás, navíc budete hlasovat, ale bude to i ve volném prodeji. Předplatitelé, krom možnosti hlasovat, dostanou cca 20% cenový zvýhodnění, nějakou dopravu snad do toho přihodíme a tak, ale každopádně bude to i ve volném prodeji, není to jenom pro předplatitele, jenom pro vyvolené. A já myslím, že by to takhle jako teaser stačilo. Je tam to ještě víc, ale chystáme, jako, já řeknu v rychlosti, první tři věci, které dáme v nesou nabídce, jsou ty Rapace, což je upírská lehce sexy saga, která zkresla na Marinem, výborná věc. Další je Secret Service, což je Millarovka, sfilmovaná jako Kingsmeni. A do třetice je Třetí testament, což je historická, krásně kreslená, zase evropská věc. Evropské věci budou převažovat, ale nechceme úplně zanevřít na Ameriku, takže občas tam něco z té Ameriky objeví. Já nevím, jestli budou převažovat, protože my dost dáme na vaše hlasy potom. Jo? S tím, že je možný předplatitel, že můžou jako psát, co by tam chtěli, ne všechno se dá sehnat samozřejmě, pokud jako je něco úplně... k čemu nemáme přístup, tak jako máme smůlu, nebo a budeme se držet spíš kratší, to znamená 4 díly, anebo věci uzavřené. Třeba to Oko vlastně samozřejmě pokračuje dál, že nejsou to dvě knihy, ale ty dvě knihy jsou uzavřené, to dává to dohromady nějaký smysl, takže to můžeme vrátit, jo. Takže zatím třeba ty devítidílné ságy, nebo prostě Torgala celého, nebo prostě třináctku, tak zatím asi budeme házet pod stůl. Takže se máte na co těšit a my se těšíme, že nám na projekt Modrá krev naskočíte, budete vesele hlasovat. Už máme hotovou obálku, taky docela s tím se líbí. Takže hlasujte a podporujte. Díky. Díky. Já nevím, tady není hodně. Jako Azaceta zní líp, ne? Azaceta jo, zase, no. Jako já nemůžu ten vtip udělat třikrát, když to neumím vyslovit, jo. Ahoj, já jsem Honza Potnišil a vítám vás u dalšího dílu Dobré image. Tentokrát tady nejsem sám, protože jsem si připadal hrozně osamělý, tak jsem rád, že jsem našel konečně někoho, s kým tohle můžu dělat. Jak já bych se teda představil, já jsem Kuba Kvíz a proč jsem dneska tady? Nevím, jestli jste v předminulém díle viděli Honzovu epizodu o Red Queen, což je moje srdcová zalitost. Podle mě Honza z Ne, nemůže říkat, ale můžeme to vypípat. A když tak někdo vypípat. Takže a já jsem si říkal, jako, že se mi to moc nelíbilo a když on zaříkal, že bude dělat odkaz, tak jsem si říkal, že chci, aby zkoušel něco dalšího. Přesně tak, jako, je to tak, dělám všichni to víme. A já platí mě málo, tak... Přesně, platí mě málo, takže jako... Dneska si probereme Outcast. I've got a dream. Je to série samozřejmě od Image, kterou píše Robert Kirkman a píše to, ne píše, ale kreslí Paul Azaceta. Azaceta? Chceš si? A k
Kirkman asi není potřeba představovat, je to v tuto chvíli asi jedno z největších jmen vůbec v komiksovém průmyslu. Píše Walking Dead, píše Invincible, což je superhero komiks. Dělal taky Zombie z Marvelu, který vyšly v češtině. Které jsou hrozné sračky teda, ale mně to přijde jako porno bez porna, kde místo, aby to bylo porno, tak se tam požírají. Takže pro někoho to může být porno, ale takové podivně se stavují. Asi to byl taky jako fresh nápad, ale Marvel asi necháme Lenimu a budeme se věnovat něčemu, co má smysl. To je třeba odkaz. Co se týče kreslíře, tak to je poměrně v Čechách minimálně známý jméno, co jsme tak koukali, tak dělal BBRD, pak si střihnul něco málo, tuším Daredevil a Amazing Spidermana, ale jinak tohle asi byl první velký projekt. A myslím si, že se Kirkman trefil úplně skvěle. Ten komiks je celý vlastně založený na takový tý temný americký, na takovým temným americkým prázdným světě a ta kresba, která hlavně pracuje s tou prázdnotou a temnotou, tomu dává takovej hrozně prázdný nádech. Kolikrát jsem řekl prázdek? Asi 50krát. Kromě té barevné palety velkou jako silnou stránkou toho artu, tak jsou detailní panely, se kterýma tenhle ten týpek umí skvěle pracovat a jsou tam prostě momenty, detaily prostě na emoce jednotlivých lidí, který v tomhle hororovém žánru opravdu na člověka zapůsobí. Určitě nečekejte nějaký jakože spread přes dvě stránky, ale jsou to malý detailní panely a to naprosto skvěle to pracuje s tou atmosférou. Přesně tak, ten jeho minimalismus je úžasný a mně se hrozně líbí, jak pracuje z pozadí. Mně se hrozně líbí, když hlavní hrdina bydlí u lesa, že ten les působí fakt démonicky a živě. To je naprosto úžasná záležitost. Teď bych se možná už vrátil zpátky k Robertu Kirkmanovi. Tady to určitě táhnou skvěle napsané postavy, kterých tam není moc. A člověk se s nimi dokáže ztotožnit, jejich problémy si dokáže nějakým způsobem stáhnout na sebe. Protože když se vrátíme k Walking Dead, tak asi jako si člověk snad řekne, jak bych se choval v situaci, která se odehrává v Outcastu v reálném světě, než v situaci, kde je prostě zombie apokalypse. Nebo spíš jako si radši představí tu zombie apokalypsu a radši nad tím přemýšlí, než aby se reálně musel přemýšlet na to, co třeba řeší ten hlavní hrdina, který tam vysloveně prochází, ne vysloveně, ale prochází něčím hodně špatným, prostě takovým osobním peklem. To si myslím, že jako absolutně vrchná definice. Takže když se vrátíme k hlavnímu hrdinovi, abyste vůbec měli představu, o čem Outcast je, tak hlavním hrdinou je Kyle Barnes, což je týpek, který, jak říkal on, zase opravdu prošel peklem. Jako malýho ho týrala matka, který si všichni mysleli, že je psychicky narušená. On to pak jednoho dne, když už byl starší, nevydržel, tak si ji postavil. A máma skončí bez vědomí, je vlastně tím totální zelenina a leží v nemocnici. Ale zajímavá taková věc, že když se to stane, tak z ní vyleze takovej dým. Není to ale jenom dým, ale je to i taková tekutina, kde Kyle vlastně si uvědomí, že tam nebylo něco normálního. Jako. Taková černá tekutina, která v ten moment zmizí a vlastně jakoby v té matce bylo něco nadpřirozeného. To je strašně důležitý pro ten příběh, protože on vlastně pořádně neví, co se mu stalo. On je v prčicích z toho všeho okolo a absolutně nechápe, proč se tohle to děje a děje právě jen. On je v takovém srabu, že se prostě bojí jít do pokoje svojí vlastní matky, která už dávno v tom domě nežije a je to dost silný osobní drama. Což je hrozně silný prvek, který třeba podle mě osobně funguje mnohem víc než ve Walking Dead, kde je to drama ohromný a ty věci se dějou fakt rychle a člověk fakt necítí prostě nasát, vlastně ani ty lidi reálně nemají tak silný vztahy mezi sebou, protože jednou za čas někoho něco sežere. Tady se nějaká věc stane a to se s tím člověkem táhne prostě celý život a reálně na těch lidech je to cítit. I na tom, co se tam děje, je to i ty pozadí ostatních postav, který mají taky, je jich málo, ale taky mají nějaké svoje šity, kterými si procházejí. A je to hrozně, ten boj s osobníma démonama je hrozně důležitý pro tenhle komiks.
To rozhodně, to je prostě ústřední motiv, nejenom boj s démonama jako takovýma nadpřirozenýma bytostma, ale určitě i s těma osobníma problémama, protože každá ta postava, která se tam nějakým způsobem vyskytuje, tak má prostě nějakou jako baggage svojí z minulosti, kterou si jako sebou táhne. A zase opakuju, Kirkman s tím prostě skvěle pracuje, skvěle se to postupně odkrývá, zapadá to pěkně do sebe. Já třeba musím říct, že spoustu věcí, spoustu detailů jsem si všiml až při vlastně druhém přečtení. Právě jsem tuhle sérii sleduju od začátku, od prvního sešitu, každý měsíc čtu novej a novej, takže to v podstatě vypadá, že ten příběh tak nějak jako pořád stagnuje. Když to člověk čte v těch bukách, já nevím, po šestých dílech, tak to má trošku asi jako větší spát. Má to grády, ale furt jako člověk si to přečte, ale furt se tam nic nedělo a je to mnohem víc, nechci říct nasírací, protože je to furt dobré, ale je to prostě člověk si říká, že si pořídil za 3 kola buk, kde se vlastně vůbec nic neděje. Přitom vlastně to není o tom jednotlivém buku, oni to prostě nějak spojili, aby to mohli vydat, jo. Protože je to jeden celistvý příběh, který nějak jde, takže podle mě je mnohem lepší, proto jsem rád, že tady mám tyhle ty sešity mimochodem. Když to vyšlo v paperbacku, tak to jednotlivý kapitoly nemají covery. Celý je to spojený, jako kdyby to byl jeden celistvý příběh, není to rozdělený na kapitoly, nejsou tam, je tam jedna obálka s jedním coverem, ale prostě takovýhle úžasný arty tam vůbec nikde prostě nejsou, což je ohromná škoda. A určitě jako další výhoda sešitu, hlavně u Kirkmana, že Kirkman je jeden z mála autorů, který pořád drží rubriku dopisů. A píšou se sem zajímavý názory, teorie o tom, jak se to bude vyvíjet dál. Kirkman má skvělýho editora, který má tuhle rubriku na starosti a dobře s tím pracujou. Opravdu člověk se tam jakoby dostane k takovým detailům, který by mu normálně ušly. A vedle hlavního hrdiny Kyla je tady další důležitá postava, kterou je Reverend Anderson, což je vlastně člověk, který nějakým způsobem, to tam není úplně asi explicitně řečený, ale podílel se jakoby, nebo nějakým způsobem byl zaangažovaný do toho vztahu Kyla a jeho matky, nebo věděl vůbec o této situaci. A sám Reverend se jakoby asi specializuje, je to prostě jako vymídek žábla. Má takový koníček prostě. A ono vlastně je to smůla, ale prostě v tom jako jejich městečku prostě to vypadá, že tak jako každá druhá rodina je tak nějak jako posedla, takže on má už nějakou historii v tomhletom vymítání a právě na začátku té série on se s tím Kylem po dlouhý době vlastně potká, skoro by ho nepoznal, protože to, jak jako Kyle momentálně žije, se na něm docela spolepsal a právě mu říká, že má jakoby podobný případ nějakého malého kluka, který se prostě jako začal chovat divně a jestli by se prostě na něj nepřišel podívat a tím se vlastně odstartuje vlastně spolupráce těchto dvou lidí a víc už asi není potřeba spojovat, protože to už bychom asi prozradili zbytečně moc. Přesně tak. Mně se na tom líbilo, že jsi řekl vlastně, že v tom městečku se tam něco líbí, já bych řekl, že je to prostě takový Miami, kde vlastně Dexter Morgan do Miami jezdí samý masový vrazy, tak prostě do tohohle městečka jezdí samý démoni. Prostě. Se dá říct, no, ono tam ještě nezaznělo, přes těch jako 18 sešitů ještě jako pořád není vysvětlení. To je na tom zajímavé, že furt tam není vlastně řečený, co je vlastně ta temnota. Teď to teda už trošku jako spolu, nebo spíš na motivu na začínající čtvrtý storiák, to znamená čtvrtý book, který teďka startuje tenhle měsíc, tak už to začíná vypadat, že konečně teda my jsme se mohli domáknout, co zatím vůbec jako všim stojí, jak je do toho Kyle zapletený, tak nečekejte, že se to dozvíte v prvních 3 dílech, ale určitě je potřeba to sledovat, protože tohle je aktuálně asi bych řekl, že jako jedna z nejlepších sérií, která prostě vychází do dnes. Já si myslím, že málo co má takovouhle atmosféru, ale hlavně ten hororový žánr mi přijde, že je takovej jako nejedná se jako velká konkurence. Jako samozřejmě, ať už Vertigo nebo Dark Horse, tak prostě si jedou svého rolí série, ale zrovna tohle téma prostě
nechci jít přivítání ďábla, ale nějaké jako posedlosti, tak si myslím, že je poměrně jako fresh, že si o tom úplně jako nikdo v minulosti nepsal, ani jako momentálně píše, takže je to opravdu originální věc a když je to Clickman je skvělý prostě. Přesně tak. Pokud nedělá něco pro Marvel. Tak jo, tak to by bylo pro tenhle díl Dobrý image asi všechno. Já jsem ho zaputnišil, tohle je jako quiz a můžete nás vypnout. Vítajte pri novom bloku, kde budem mudrovať o komikse. A vy ma budete počúvať, lebo video funguje len jedným smerom. Kto nechce pretočí, kto chce, možno sa niečo naučí. A začneme niečím jednoduchým. Filmy a seriály priniesli nových komiksových fanúšikov, ktorí sa na internete pýtajú po komiksoch na čítanie podľa ich obľúbených filmov, aby si prečítali predlohu a na tých otázkach nie je nič zlé. Lenže robia jednu chybu, ktorá dokonca aj mne, človeku neovládajúcemu gramatiku, a mnohým iným lezia na nervy. A tou chybou je, že píšu slovo komiks s X. Fail. Môže to znieť ako banalita, ale predsa len mnohí nevedia, ako to má správne byť a prečo je to tak, takže teraz vám o tom poviem a zoberieme to pekne zoširoka, lebo tento blog má mať 4 minúty a nejako ich musíme zabiť. Takže komiks má korene v rôznych umeleckých konceptoch, ale jeho priami predkovia boli karikatúry a kreslený humor objavujúci sa v periodikách na konci 18. a v 19. storočí. Samozrejme, že tieto karikatúry mali mnoho označení. Koncom 19. storočia sa používalo cartoon strip, teda kreslený prúžok. Odtiaľ je aj ten názov strip, ktorý dodnes používame na ten kreslený prúžok, ako Garfield a podobne. O niečo neskôr, teda začiatkom 20. storočia, sa používalo označenie funnies alebo comic picture, teda komický obrázok alebo funnies niečo humorné a vtipné kvôli tomu humornému obsahu. Samozrejme, že už tedy začínali vznikať nejaké iné protokomiksy, ako ich poznáme dneska, také tie dobrodružné, ktoré mali najväčší boom v 20. rokoch. Koncom 20. rokov sa ustali pojem comic strip, teda komický kreslený pásik, ktorý sa kvôli podobnosti formy začal používať aj na tie dobrodružné príbehy. Viete, boli tam tie panely, okná, bola to nejaká séria, sekvencia, bolo to podobne kreslené, takže to označenie sa tak logicky prenieslo na tie dobrodružné zošity. Takisto sa začalo používať aj označenie comic book, teda kniha, kde boli zhrnuté takéto komické kresby, prípadne mohlo ísť o taký hrubší zošit, lebo kedysi tie komiksové zošity bývali o dosť hrubšie, keďže obsahovali viacej hrdinov a viacej príbehov. Nebolo to pravidlo, ale stávalo sa to. Samozrejme, inde vo svete sa na rovnaké médium používajú iné označenia. U nás, v našom medzivojnovom Československu, to bolo chvíľka napätia, lebo ten názov je troška absurdný. Film, alebo filmový pás, dokonca sa tam kreslili aj tie drobné čierne pásiky s okienkami, ako je to na filmovom páse kvôli danej podobnosti. Prípadne sa používali príbehy v obrázkoch a veršoch, lebo tie stripy boli vraj veršované. Nie vždy, nie všetky, ale väčšinou. Keďže slovo komiks k nám ešte tedy nedošlo. V Japonsku sa napríklad na označenie toho média používa manga, alebo vo Francúzsku bande dessinée. Bande dessinée. Dúfam, že som to vyslovil správne, lebo francúzsky neviem. Dneska sa tie označenia tiež používajú, aj keď skôr popisujú nejaké lokálne špecifika komiksu, než pre celé médium samotné. Treba manga je tak lokálne špecifická, je na prvý pohľad úplne iná ako náš západný komiks. To isto i francúzsky a americký komiks majú nejaké rozdielnosti medzi sebou. V zásade však ide o tie isté slova, sú to synonymá. Komiks je teda skratka comic strip, taká všeobecná vedomosť, ktorú asi viete, ale keby ste nevedeli, už to viete. To CS na konci pochádza teda z toho komik, na konci, tuto to mám v grafike, a S-ko je zo strip. U nás, keď sa to prekladalo z angličtiny do češtiny, prípadne slovenčiny, sa to C-čko zmenilo na fonetické K a máme slovo komiks z KS. Tak je to aj spisovne správne. Existuje síce aj komiks s X-ko, ale ide o undergroundový komiks, ktorý má explicitný, násilný, prípadne sexuálny obsah. Nie periférny komiks, keď váš kamarát kreslí napríklad Píše švora, ktorý je síce známy, ale nie nikde vydávaný ani mainstreamom, lebo ten nemá explicitný obsah, ale myslím napríklad erotické komiksy. Také tie pornografické. Prípadne umelecko-pornografické, ako bol Black Hole. Dobre,
Toto by boli naše 4 minúty, možno je to i menej, tak ale na prvý pokus snáď. Dobre, a na budúce sa pozrieme na rozmnožovanie slimákov, alebo si dáme niečo o komikse. Ja som bol Ďury, nájdete ma na kanále Popcast, mal by byť v popisku, až nie, tak tu je napísané to slovo a proste ho zadajte do vyhľadávania na YouTube a pozerajte ďalej tento úžasný magazín, alebo počúvajte ma predsa len hodinu, pri práci je to skvelé, ja ho tiež práve v tejto chvíli počúvam. Majte sa! Vítáme vás u dalšího komiksáře, čaute, máme tady, manga blog tu máme, a tentokrát jsme si řekli, že když už nám nakladatelství Krev vlastně chce vydat v září novou mangu, Tokyo Ghoula, tak vám aspoň o ní trošku něco řekneme, popřípadě aspoň v rychlosti seznámí s autorem a jeho předchozím dílem, který si jako na tom se shodneme, že by asi bylo mnohem slušivější na našem trhu. Bylo by to velmi zajímavé a hlavně to teda jak úspěch na naše prednášky, že to seria, a už jen svým názvem musí zaujat. Každopádně krátce a rychle. Shu Ishida je autor relativně novej, neměl nějaký extrémní zkušenosti s dlouhotrvající sérií, zkoušel spoustu one-shotů a hodně prorazil na poli webkomiksu. Rozhodl se tam vlastně představit takový dvě populární, no v dnešní době už to jsou populární série, ale tehdy byly přeci jen míň. Ta jedna, o ní není potřeba moc mluvit, protože ona nebyla nějak extra zajímavá, ale ta druhá nesla název Penisman a jako opravdu Penisman je titulní hrdina a zkuste si typnout, jak vypadal. Má velmi zajímavou hlavu. Nemusím říct, že to muselo být fakt jako, muselo být na tripu, když to jako vymýšlelo tohle. To nevím, myslím, že jen tak, že určitě ne, to si musíš něco dát, no, chci si tak taky to sérii dostal. Ale ono zároveň, i když to mělo takového jako vtipného titulního hrdinu, tak to docela mělo vážnou myšlenku, on se snažil jakoby prosadit ve světě, chtěl mít svoje kamarády a nebudeme jako hádat, který kamarády, no, ale bylo to šílený doznam. A nechápu, protože se lidi od něho držali, ale proč asi, že? No, tak jasně. S kým žaludem. No, nicméně tahle série pořád pokračovala dál, ale on teda potřeboval prorazit s něčím jakoby fakt důležitým, něco, co už není webkomiks, ale co bude fakt čistokrevná manga. V roce 2010 napsal tedy one shot jednodílný na nějakých 40-50 stránkách jménem Tokyo Ghoul. No a vlastně z tohohle one shotu o rok později vznikla už plnohodnotná série, kterou si od září budete moct přečíst. Tokyo Ghoul, o čem to je? Tokyo Ghoul vycházel od roku 2011 do 2014, celkovo se skládá z 14 zväzkov a má tam potom ještě 7 kapitolový prequel a následně má ještě i sequel, který se skládá těž další úrovnek. Takže jakože ta série je celkom šťavená a je velmi úspěšná. Fakt se jakože predává strašně veľa zväzkov, má na kusy má vysoký predaj, ale samotná série teda je Ghoul v Tokiu. Tokijský ghoul. Takže čo tam asi bude? Prostě v Tokiu existují ghoulovia, kteří se schovávají před běžným světem a mají taký problém, že na to, aby mohli přežít, tak jediné, co oni můžou strávit, je lidské meso. No a potom jsou tam... Pozor, no, a kávu. A kávu vlastně, no. A proto se středávají potom v kaviarniach a mají tam svoje grupie. Ghoulské kavárny. Ghouldy. No a... Tento príbeh hlavne sleduje hlavnú postavu Kanekiho Kena, ktorý po neúplne úspešnom rande sa dostane do nemocnice a tam mu preoperujú orgány alebo teda nejaké časti z toho pravého ghoula. No a z neho sa stane polovičný ghoul. A následne teraz zistujú diváci alebo tí čitatelia, zistujú, že jak on musí prechádzať tými problémami, že zároveň musí zapadnúť do toho sveta medzi ghoulmi, tak zároveň sa musí aj schovať medzi ľuďmi ako obyčajný človek. No, ghoulovia sú samozrejme prenasledovaní vládami, vznikajú rôzne operácie a jednotky práve na vyhľadenie týchto ghoulov. No a títo poloviční jak ghoulovia sú niekoľkokrát silnejší a bystrejší a majú proste na to, aby porazili tých pravých ghoulov. No a tí ghoulovia sa akože tiež nie sú úplne jednotvárni, niektorí proste žijú tým, že tých ľudí chcú zabíjať, že si to užívajú. Ďalší sú proste nešťastní z toho, že musia sa živiť tým ľudským mesom a tak vznikajú všelijaké tam obchody s černým, no, s černým mesom, ktoré... S bílým mesom. S bílým mesom. Proste, keď vznikne nejaká nehoda, príde tam rýchlo policie, príde tam tá jednotka tých obchodníkov s týmto mesom, pozberajú tie nejaké časti z mŕtvoly a potom ich predávajú ghoulom, aby ich mohli zjesť.
No a celkovo tento príbeh je, je to horor a na čo vydáva od nás Kreo, tak to asi neviem, čomu by som to úplne povedal. Nejbliž to budou ti titáni a možno aj niečo medzi Gunsom, pretože sa to odohráva v modernom svete, odohráva sa to v súčasnosti. Pravda. No, jak už si zmínil, je to ten horor, takže sa tam fakt nešetří krví, tam proste lítají končetiny, fakt ako furt krvácijou, hodne sa tam umírá, i teda jakoby vedlejší postavy a některý i z hlavních. Celkově je to hodně akční. Shu Ishida, on je jeden z mála autorů, který fakt jako si prošel obrovskou krzební renesanci. On fakt jako ze začátku tam má jako panely, které jsou docela, dejme tomu, šulenovský, ale později on fakt začíná být Walking Dead styl, jo, fakt že jo. A musím říct, že mě se hrozně ta kresba líbí postupem času, ale na druhou stranu Tokyo Ghoul nebo Ghoul z Tokia nebo Tokijský Ghoul bude mít velký problém u českého čtenářstva skrz to, že jsou tam občas, hlavně z začátku, dost klišé věci. Už jenom to, jak on se stane ghoulem, prostě omylem, prostě doktoři do něho dají kousek DNA, jako by z toho, je to takový jako mech. Jo, ale to jsou také ty věci, které ale potom jako preskočíš a dostaneš se do toho problému a není to úplně hrozné, protože jak už jsme podali na začátku, že má prostě vysoké predaje, že je úspěšný, tak má dokonce i adaptace, byl prepísaný do novely, alebo dokonce má i svoje vlastné anime, které se akože tak úplně nepodarilo, ale furt to je velmi veľa lidí furt to má stále rado. Určitě, takže asi na to něco úplně bude. Navíc vlastně i v Americe je to docela úspěšné, spolu s One Punch Manem a vlastně klasickými sériemi jako je Bleach a One Piece a tak dále, tak je to ta nejúspěšnější z nováčku. A to už samo o sobě značí, že ta série si fakt dokáže chytnout spousty lidí. Takže my jsme strašně rádi, že tahle manga bude vycházet, protože přeci jen je mnohem lepší než to, ta anime adaptace. A těšíme se celkově na ty české překlady, jak to vlastně čtenáři přijmou a jak se to bude prodávat. Na to jsem fakt zvědavý. A myslím si, že minimálně ty první dva svazky, kde se ten příběh bude rozehrávat, byste mohli zkusit. Má to hodně sexy covery. Hlavně jde o to, že krv stále robí ty startovací akcie a o té mangy ona je poštovné zadarmo a tam bude prostě 50%, takže prvé volumko za 100 korun jako nebude to, kdybyže to máš potom predat dělat. Přesně tak. Navíc to bude jenom těch 14 volumek, ta základní série, to je takže pohodička. Tak jo, my doufáme, že aspoň trošku jsme vás nalákali, že trošku jste popřemýšleli o tom, zahrňte krev prostě dopisy o tom, že chcete vydávat Penismana, o tohle to video je. A my se zase budeme těšit u příštího anime bloku a zase si rozebereme nějakou sérii nebo nějaké jiné téma. No, tak jo, máte rozhodně, zkuste sledovat komisáře, užijte si video, zvyšok videa a všech ostatních, kteří publikují a my vás zdravíme. Čau. Ahoj, vítám vás u pořadu Komiks v dolky. Komiks holky. Komiks holky, teď v dolky. Holky. Počkat, když jsou holky, tak co tady dělám já? Máš malé v ruce? Nemám. A co jsi si malej? Nejsem. Dnes tu máme novinky za měsíc máj. První novinka je od Albatrosu. Jmenuje se Za pokladem a jiné kreslené příběhy. Píše to František Roleček. A taky kreslí. Čikolný to člověk. Stíhá oboje. Stíhá oboje. A celé to dělá takovou hrozně jednoduchou formou. Jsou to vlastně černo-bílé obrázky a vlastně jednoduché komiksy. Je to vhodný i pro předškoláky. Mm-hmm. Hlavní hrdina opičák Gogo. Gogo, to nebyl to nějaký hu-hu koktejl, nebyl tam Gogo, čím to bylo, zítra stanu, opařím se čajem? Nevím, ale znám Gogomena. Gogoman, to je? Gogoman. To je nějaký rapper nebo? YouTuber. to je skoro to samé. Všichni jednou za čas rapujem. Kdo říká, že ne, tak to dělá dodnes. Komiks holky, nejsou v dolky, je. Furt se v tom vrtej. Honza nějak tam zmizel a už se... Jsem zpátky. Dále od Albatrosu v sérii vlastně Cool Books, alebo Cool Boo, vyšel Angry Birds Stella, téměř dokonalý ostrov o příběhu jej a její sestry, která se stane zlou, ovládne prasata a stane se jejich princeznou a královnou. Prostě taková ta věc, kterou my jsme všichni zažívali na střední škole, jo. Je to vlastně takový klasický rodinný příběh a... O včelí královně. Samozřejmě. A jako ta série Angry Birds snaží se z toho vytáhnout co nejvíc. Máme hry, máme komiksy, teďko vyšel film. Film je super. Je to super, já to ještě neviděl vůbec. No, takže Stella. Pokud máte rádi hru Angry Birds,
Je vám 6 let. Pokud vám je 6 let, tak tohle vypněte, jo. Tady úplně. U Arga vyšel Sojčák. Tady je. Pravčák, Sojčák. Sojčák je strašně boží. Je to jedna... Depresivní. Strašně depresivní. Jako na obale píšu, že keď se změš a Disney s Kafkou, tak dopadne to takto. Jsou tam to prvky... Sedí. Jsou tam třeba prvky Edgara Allana Poe. Je to vlastně maličkej ptáček, který žije ve starém domě se svojí mámou. Jenom... Fůj, ten pavouk. No ten pavouk je hodnej. Je hnusný. Jako nakreslené je hnusný, takže je realistický pavouk. Hezká kresba v tom případě. Tak hnusný, hnusně nakreslený nebo hezký pavouk? No ne, ten pavouk je dobře nakreslený, že je hnusný, jakože, lebo pavouci jsou hnusný, takže je tak dobře nakreslený a že je hnusný. Chápeš? Prostě je krásně hnusný. Potom je tu Baobab. Viděla jsem si Baobab. A od nich je Raoul Talburin. To musím si prečítat, protože francouzské jméno. Jean-Jacques SMP. O bicyklistech. O bicyklistech. Je to taková ta klasická záležitost francouzská. Protože Francouzi strašně rádi jezdí na kole a vlastně nic jiného nedělají. Že proto třeba i prohrávají války, že vlastně místo, aby válčili, tak si jdou někam zajezdit na kole. Klasický francouzský přístup. Já bych k tomu jinak autor je hrozně fakt vášnivý cyklista a tohle je částečně fakt příběh o tom, jak rád jezdí na kole. Vzdělávací okénko. No a máme tu Bibiart, něco hodně mainstreamové po všech těch undergroundoch. A to je Superman od Stračinského Země 1. Stračinský je výborný autor, asi není potřeba ho představovat. Napsal třeba seriál Babylon 5 nebo Spy... To prostě Stračinský, každého znáte, Thor. Napísal i Thor a vyšel mu kakačku. Samozřejmě, že napsal Thora. Okay. Potom jiné komiksy super, které už nás ušly. No, prostě Stračinský, Superman prostě... Víceméně Superman znovu od začátku, ale trošku jinak, než ho poznáte jeho origin. Takové trošku temnější a přitom je to hezké. Inspiroval se tím film Man of Steel trošičku, ale tady je to všechno pojatý hodně líp. Jo, ale má to fakt krásnou kresbu, jako takovou tu peknou mainstreamovou. Takže Stračinský, pokud začínáte so Supermanem a nevíte kde začát, můžete vlastně u Země 1. Tak, ďalej tu máme Jirku, vydavateľstvo Blue Milk, Jirka od youtubera Jirka Král. Sami youtubery sú tu dneska. Dneska je to prostě... Jirka je taková ta klasická záležitost pro tý mladý, cool kluky, co si chtějí přečíst sešitovku. Mimochodem objeví se tam Mikuláš Tušek, tam má maličký cameo, pokud ho znáte. Z pořadu Replay... Už jo. Podle jména ne. Ne, podle jména podle ne. Jména ne. Já ho znám jako Tukana jenom. Jo, vlastně ano, Tukan, no jasně. Tak by to nedošlo. No, Tukan. Objeví se tam Tukan, Mikuláš Tuček ne jako Tukan, možná je tam taky Tukan, já jsem to nečet, takže možná tam taky pobíhá Tukan třeba obří. Myslíš, že ten jako chodí tam Tukan a hovorí s Mikuláš? Já myslím, že by byl výborný komiks o člověku, co se kamarádí s Tukanem. Třeba by řešili vraždy nebo něco takového. Dobrý. No, jako vraždy, které spravila Alžběta někde. Ne. Batory. Jmenovalo by se to Na křídlech spravedlnosti. Půjme radši dále. Krem vydala komiks Bleach, už 21. České vydání s anglickým názvem Be My Family or Not. Je to 21. číslo, takže asi potřebujete těch 20 předtím. Předpokládám, že asi máte, když chcete do toho 21. Já jsem to v životě načet, ale určitě no, je to... Třeba, lebo to pokračuje, že Ichigo se vrací do starých kolejí. Přesně, to bych od něj čekal. Ichigo trvá jen krátce. Přesně, jako klid nemůže trvat dlouho, když je tam Ichigo. To je Ichigo, myslíš? Já nevím, působí. Ichigo je takovej klasický pařmen prostě. Jako když vidíš prostě Ichigo, tak je to ten typ člověka, co neskazí žádnou švábu. Dobré, radši, lebo všetci milovníci mangy budu nenávidět. Kreslí a píše zase Vítek Kubo.
A máme tu další mangu, nezničí to dnedokrát zase. Gunsmith Cats, už třetí díl. Jsou tam dva příběhy, které jsou vlastně uzavřeté. Gunsmith Cats je mimochodem hrozně oblíbená série Jirky Pavlovského, který si tu sérii tak nějak protlačil. Máš vydavatelstvo, tak proč si nevydáš jako... Já si taky protlačím, až budu mít vydavatelství. Si vydáš, co chceš, aby vyšlo, ne to, co se prodává. Přesně tak, jako já to budu těm lidem tlačit prostě. Jako ke každému nákupu dostanu takový ten košík, kde bude hromada komiksů, který chci já, aby četl. No a to už si nikdy nekoupí a potom když jim to dáš. No tak jako já jim budu vyhrožovat. Kresli a píše Kenichi Sonda. Jak chcete spravit Jirkovi radost, půjďte si to. Samozřejmě. Krev naštěstí už jsme v minulý vlastně. Tento měsíc vydala len dvě mangy, většinou jich je viac. Dále tu vyšli Bart Simpson, Chahon Tahon, další. Bad. A potom aj Simpsoni, Koblihova, Kalamita. Myslíš, že jako sněží a Koblihy? Jako, já myslím, že to je ideální příběh, do kterého bych se chtěl dostat. Další Simpsoni. Pokud si chcete přečíst o velký Koblize. Ano, obsahuje příběhy jako Koblihový táta, to bude o těch Koblihách. Přesně tak, jako. A tak. Mimochodem, Simpsoni jsou fakt jako výborný, já jsem si dlouho k tomu hledal cestu, protože jako zase další série, ze kterých chtějí vytáhat peníze, ale nakonec mi to přišlo fakt jako dobrý a fakt vtipný. Doporučuji. A v komiksáře speciál si můžete pozrieť, jako Honza to dá do top 10 nejlepších komiks, seriálů. Je to tak. Je to tak. No, potom od krve vyšla úžasná věc. Temná věž podle knížky od Stephena Kinga. Ale, pokud si myslíte, že je to iba prepis knížky do komiksovej podoby, tak nie, pretože komik sa vlastne odohráva ešte pred knížkou. Čo viedlo toho pistolníka k tomu, aby bol taký... Aby začal strieľať po lidech. Jo. No, úplne úžasná kresba od Jia Leeho. Hlavne je to série, ktorú si fanoušci vyslovene vymodlili. U vydavateľstva Malvern vyšiel Van Gogh 21. století, scenár Petr Mierka a kresba David Marci. David. David.
Je to hodně zajímavá záležitost, když se na to podíváte, je vidět, že je to typický český undergroundový komiks. Uplapáváš to svojimi malými rukami, nechaj to. Je to černohumorný grafický román. A slouží jako memento na dospěvání. A také ty filozofické keci k tomu mají. Ano, je to český undergal. Já o tom nic nevím, já mám malý ruce. U Comic Centra tu ale vyšel Hellboy. Kam jsi mi to Hellboy? Už 11. díl. Tentokrát jsou to Nevesta a další díl. Scénář stále robí Mike Mignola. Ale na pomoci zobral různý kreslerov, každý příběh kreslí někdo jiný, například Kevin Nowman, Scott Hampton, alebo aj sám Mike Mignola. Přesně tak. A tentokrát jsou to povídky. Sám seba se pozval. U Comics Centra, teda vlastně u Hellboye, je to vždycky tak, že vyjde jedna knížka, která jsou čistě dějová, a ta druhá, kde jsou vždycky povídky. Takže příští knize bychom už měli mít zakončení Hellboyových dobrodružství. Bye bye, Hellboy. U Comic Centra ještě zostaneme. To vydalo tento měsíc ještě jednu úžasnou, krásnou věc. Volá se Myší hlídka. Ta kniha má ale jednu ohromnou, ohromnou nevýhodu. Že ji nemůžu narvat nějak do knihovny, jak je malá a tlustá. Ale je nádherná. Dáš takto, víš, jako předom. Mezi knížky. Ale to pak tam bude hrozně jako málo místa díky tomu. Jsi spravil speciální poličku len na Myši hlídku. Protože verím tomu, že si to koupíte a bude vycházet ďalej, a vyjdu tu všetky. Je protože je to tak krásné, je to roztomilé a zároveň brutálné. Pro děti ideální. Často to prirovnávají ku Game of Thrones v myšej podobě. Pro děti ideální. Scénár a kresbu mal na starosti David Petersen, no a většinou nehovorím, kdo robí preklad, ale u tohto musím, protože to prekladal Jan Kantúrek. To je záruka kvality. Prostě myšie. Jak je roztomilé za ty myšičky. No ňuňu. No nič, pojďme ďalej. Vydavatelstvo Vader vydal Sherlocka Holmesa. Tretí a čtvrtý díl. Příběh vlastně pokračuje tím, že Watson zjistuje, či Sherlock je naozaj mrtvý. Tretí díl se volá Stíny pochybnosti a čtvrtý Paní ze Skutary. Skutary. Paní ze Skutary, to bude určitě převlečený Holmes. To bude ta paní. To bude ta paní. A on si určitě bude myslet, že je mrtvý, a pak zjistí, že je to tahle ta paní celou dobu. To bude vlastně vyvrcholení na konci. Pomeň ale k vydavatelstvu Paseka. Které vydalo komiks Ségry. Je to vlastně pokračováním komiksu Dráma a komiks Úsměv od autorky Rainy Tenglerovej, lebo jsou to její životopisné příběhy, co zažila. Tentokrát je to vlastně, co zažila s rodinou, so svojou sestrou, a preto se to vlastně, když se to vlastně točí okolo něj a její sestry. Občas tam tedy mali bráška ještě k tomu a rodiče a tak. A hlavně to sesterstvo, to je tam super vykreslené. Čítal jsi to? Nečetl jsem, zkoušel jsem jenom ten Úsměv, nebylo to špatný, ale myslím si, že tomuhle určitě dám šanci. Ta kresba je fakt nádherná. Dalej máme tu komiks z Makamundo, už 10. díl. Možná si to stejně jako já nezapamatujete, protože to mají takhle hrozně divně napsané, ale je to naprosto úžasný. Já jsem se k tomu dostal na Krvekonu a je to fakt úžasně napsaný, krásný, jednoduchý příběhy, je to hrozně podivný, taková hipstrovina, jak se říká, ale já to miluji. Čo je těžké na základní toho nesíme na Makamundo? Prostě Makamundo, to je jako, to může být úplně cokoliv, že jo? Co to je Makamundo? Kup si to a zjistíš. To můžete stejně dělat
Čakalaka, že jo? A taky nebudu vědět, co to je. Kup si to a zjistíš. Kdyby se to jmenovalo Čakalaka, tak je to vlastně úplně to samé. Stejně si to nepamatuju. Na komu by si to děl? Scénář a kresba Ricardo Liners. To je to. Je to fakt úžasné. A zjistíš, proč jsi to volal Nakamura? Možná. V jednom z těch 10 dělů, či kolik. Nevím, kolik je bylo světě, no, zatím teda 10. Jestli je tohle 10, tak v Čechách jich bude asi 10. To dává logiku. Jsem myslela jako světovo, kolik je. Je, tak jako světovo. Já se podívám stejně někde. Asi ne. No nič. Tomáš Juřena si vydal vlastní komiks, který se volá Gesto. Ten komiks vlastně rozpráva příběh o parašutistoch, který vlastně spravili ten atentát na... Na říšského protektora Reinhard Hardy. No toho Němce, který umral v té zatačke. Heidricha. Helhydra. U českého undergroundu ještě zostaneme, je tu ještě potom Bubblegum, od vydavatelstva Bubblegum, dříve nějací borci z Brna. Několik různých příběhů, několik různých scenáristů, kresliarů, úžasná věcička. Tento 9. díl už má vlastně tému sex, chapadla a vetřelci. Takže zase do třetice všechno, co jste zažili na střední škole. Na závěr nesmí chýbat ultimátní komiksový komplet, neboli UKK. Prvý Mighty Thor Ragnarok od Stana Leeho a Jacka Kirbyho. Kultovní scénárista, kultovní kreslíř, takže jestli jít do nějakého Thora, tak určitě do tohohle. Hlavně budoucí rok přijde do kin film, který se volá Thor Ragnarok, takže pokud chcete vědět, o čem asi bude, můžete si to přečítat tu. V podstatě Ragnarok znamená konec světa, takže ale pojde o konec světa. Klasika. Spoiler. Je to 50 rokov starý komiks, jako to může být spoiler? Já nevím, tak prostě... A keď má názov něčo Ragnarok, tak asi tam bude o konec světa, rovnako keď se něčo volá Apokalypsa, tak tam půjde o konec světa. A tak jako v X-menech se jmenoval týpek Apokalypsa, třeba tady je týpek, co se jmenuje Ragnarok. Ano. That's the point. Ale jako bys nevěděl, že v každém superhrdinském komikse jde o konec světa. To je samozřejmě no, pravda. No, tak vidíš. No a potom je tu další ultimátní komiksový komplet Avengers, Korvácová sága. Tam už se ale podělalo strašně veľa scenáristov a strašně veľa kresliarov, protože každý ten zošit, kterým to vycházela ta série, kresl někdo jiný a písal někdo jiný. Dokonce jsem zjistila, že se tam objaví aj Strážci galaxie. Takže... Ale já mám pocit, že to nebudou ty současní Strážci galaxie, ale že to budou ještě ty původní z nějakých 70. Jo, jsou tam původní Strážci galaxie, ale... Takže tam nebude žádný Rocket Raccoon, ani žádný Groot. Ale keď se budeš stěžovat, že Vukaka nevyšly Strážci galaxie, vyšly. Vyšly, ale není to, co chcete. Ale stejně to chcete určitě. Vukaka už... Se pozorím. 119. díl. 119. Ale myslím celkově, že kolko jich je už do konce. Já mám pocit, že v celku jich má být 160. Ne, 90. číslo. Fuh, to ještě chvíli potrvá, kým to skončí. No nič, Avengers, UKK, do políčky vám se to určitě hodí. Zvěratě to, jako všetci. A to bylo dneska všecko. Já se strašně ospravedlňuji, že to byl Honza, takovou chybu už nikdy nespravím. Na budu se to bude znovu šial. Já už se tady taky v životě neobjevím. No, protože mu neotvorím. A zase o měsíc u komiksových novinek.
Vítám všechny diváky u dalšího dílu Jorského světa akčních figurek. Tentokrát se podíváme na firmu, která se jmenuje Diamond Select a je tu od roku 99, tudíž je celkem mladíčka, není tu nějak extra dlouho, nicméně za tu dobu stihla pozbírat celkem dosti licencí a vydat celkem dosti zajímavých věcí. Hromadu licencí hlavně cpe do tvorby Minimates, což jsou malinkaté figurky, podobné LEGO postavičkám, jsou tady hodně stylizované a hlavně frčí v Americe. V těch figurkách nalezete hromady charakterů od filmových, seriálových či herních. Ty akční figurky, které Diamond Select vyrábí, jsou určené hlavně pro sběratele, ne pro děti. Vyráběli například postavičky z Battlestar Galactiky. A musím říct, že se zaměřovali převážně na ne tak hlavní charaktery, které by člověk čekal, které by fakt čekal, že vydají, ty ve finále ani moc nevydávali. A vyráběli hlavně hodně těch vedlejších postav. Nevím z jakého důvodu, jestli neměli licenci na ty herce, nebo jestli se báli vytvořit tu podobu, že jim nepůjde, protože dřív ty postavičky z té galaktiky nebyly extra si podobné. Diamondi na tom začínali a některé ty figurky byly, řekněme, fakt divné. Nicméně byly to jediné figurky z Battlestar Galactiky, takže fanoušci se kupovali. A ty Cyloni, co vydali, tak ty byly fajn. A dále tady máme postavičky ze seriálu Stargate SG-1 a Stargate Atlantis. Zde vydali hromady figurek, některé byly horší, některé lepší. A každá série obsahovala například nějaký díl Hvězdné brány, takže když jste si koupili celou, mohli jste si složit celou bránu. Ať už tu z SG-1 nebo tu z Atlantis. No a pak Diamondi občas zabrousili i třeba do nějakých těch novějších filmů, například Expendables 2, odkud vydali několik figurek. Tam už ten headscat byl o něco povedenější, myslím, že se jim celkem povedli, včas jsem byl spokojený. Měli celkem fajn příslušenství, nějaké ty pušky, pistole, nože. Jo, fajn povedené figurky, škoda jenom, že nevydali celý tým. No ale hlavně Diamondi se tady zaměřují na vydávání Marvel figurek, které nazývají Marvel Select. A z Marvel Select soupeří tak trošku Marvel Legends, které vyrábí Hasbro. Jaký je mezi těmi figurkami rozdíl? No, takže například Marvel Legends, ty od Hasbra, tak cenový rozdíl je celkem jako, to je stejný skoro cena. Avšak ty od Hasbra jsou o něco menší a řekl bych, že nemají tolik detailů, ale jsou pohyblivější a těch charakterů je daleko více. Diamond Select si celkem vybírá, které postavy vydá, zatímco Hasbráci z Marvel Legends vyrábí co nejvíce charakterů jde a nebojí se právě na ně recyklovat různé části těl, takže dost ty figurky jsou recykláty. Avšak máte tam daleko větší výběr Marvel Select, tak tam ty postavičky jsou o něco větší, to vám mohlo dojít, jak jste říkal, že jsou menší, a jsou daleko více propracované, avšak ne už tolik pohyblivé. A Diamondi se zaměřují vždycky na pár charakterů, například když vyjde nový Avengers film, nebo já nevím, to dvojka nebo tak, tak většinou z toho vydají dva, maximálně tři charaktery. Takže nemůže se stát nikdy, že by například Diamondi vydali všechny figurky z Avengers a tak dále. Je to škoda, na druhou stranu je vidět, že se hlavně specializují na sběratele a že si hodně vybírají, co vydají. A ty figurky pak celkem za to stojí, co se týče těch headsculptů v dnešní době, tak je to celkem fajn. Nemůžu si na ty marvelácké postavičky moc stěžovat, je to opravdu bezva. Ty klouby, je tam vidět i nějaký pokrok. Ty klouby jsou něco lepší, nejsou tak za tuhle, co bývaly. Jestli doporučuji spíš Marvel Legends nebo Marvel Select, je to dost sporné, oboje ty figurky mají něco do sebe, takže je to spíš na preferenci sběratele. Někteří lidi sbírají dokonce oboje, ale to je dost šílená věc. Jenom škoda, že ty figurky jsou ve stejném měřítku, že by se daly navzájem doplňovat. Takže, pro dnešek by to bylo ode mě vše. Já se vás těším u dalšího videa a tentokrát tady ohlásím, na co se podíváme příště. Ne, že bych neměl o čem mluvit, to zaručeně mám, ale chci si to nechat jako menší překvapko. Takže mějte se.
Sobotní ráno. Moment, kdy se spousta z nás, aniž by to tušila, poprvé setkala s komiksem. Ať už to byly Miska Čarová, Spider-Man nebo Batman, tak na nás má tenhle den nějakou magickou moc. Pachuť, ke který se po letech těžce vrací. Přestože se vlastně nic nezměnilo. Teda, kromě nás. Pojďme si zazpomínat na něco, co jsme možná po letech úplně zapomněli. Nebo něco, o čem jsme ani nevěděli, že existuje. Komiksy dlouhodobě bojují o přijetí jako dospělý médium. Zasahují do většiny žánrů, přestože byly dlouhodobě braný a ještě částečně jsou, jako primárně dětský médium. Než ale začneme vzpomínat, musíme se podívat na něco, co si z dětství skoro nikdo z nás nepamatuje. Možná mi pak uvěříte, když řeknu, že tenhle směšný pán, o kterým si možná myslíte, že roky strapňoval vašeho oblíbeného hrdinu, ho možná pomohl stvořit. Jak je to možný, říkáte si? K odpovědi na tuhle otázku se musíme vrátit na začátek. That's right, Robin. Our first full-length motion picture feature in color opens a whole new world of thrill. Píše se rok 1965. CBS a NBC totálně valcují ve sledovanosti televizi ABC se svýma westernama, sci-fi seriálama pro děti, jako je třeba Lost in Space. V ten moment se producent William Dozer rozhodne pro riskantní krok. Adaptovat komiks jako chybějící článek toho, co zaujme děti. Timing nikdy nemohl být lepší. Zrovna se začala rozjíždět barevná televize a jasný komiksový barvy byly jeden z těch nových a zajímavých prvků. Ale komiks, i přestože šedesátkovej, byl moc dospělej a náročný na produkci a pro televizi téměř nesfilmovatelný. Podobně jako se třeba před 10 lety mluvilo o Hře o trůny, že nikdy nemůže být sfilmovatelná. V ten moment přišel Dozer se zajímavým nápadem. Nemůže soutěžit s vážně laděnýma dětskýma pořadama. Tak co tu komiksovou stylizaci přehnat do extrému a udělat z toho grotesku? V dnešní době je groteska už téměř mrtvá, ale v té době to byl úspěšný žánr. Three Stooges sválcovali televizi, kde se mimochodem v tom pořadu Three Stooges poprvé objevil jeden mladý herec jménem Adam West. A Hollywood je malý. Dozer si o pár let později všiml v reklamě na Nesquik mladého Adama Westa, který s absolutní vážností říkal ty nejšílenější repliky. Přesně to, co si představoval od Batmana. West se původně roli spíral, protože chtěl vážnější role, ale nakonec roli přijal. Konkurs na jeho Robina vyhrál Benjamínek Bart Ward, který přidával k vážnému Westovi dětskou naivitu a společně tvořili kultovní dynamické duo. When is the time of a clock like the whistle of a train? When it's 2 to 2. 2 to 2. Right you are. Holy caboose! Dozer využil svoje kontakty v branži a do rolí záporáků obsadil tehdejší hvězdy. Je třeba slavný fakt, že Cesar Romero odmítl oholit svůj knír a tak můžeme u jeho Jokera vidět pod make-upem takovýho klasického francouzského kníra. Ale když bylo natočeno prvních pár epizod, přišlo se k testovacím projekcím. A najednou to byl průser. Téměř nikomu se ten seriál nelíbil, přišlo jim to hrozně přeplácané a nedávalo jim vůbec smysl, jestli se tohle má líbit dětem. Ale ABC už do tohohle seriálu vynaložila dost velký peníze a už nebylo cesty zpět. Rozhodli se teda alespoň rozdělit jednu hodinovou epizodu na 2 epizody 30-minutové, které by se vysílaly 2x týdně. Escape? Can Batman find him in time? Is this the ghastly end of our dynamic duo? Answers tomorrow night, same time, same channel. Dozer a ABC už mohlo jen maximálně doufat, že průser bude co nejmenší. Stal se ale přesný opak. Ze seriálu se stal přes noc hit. K ABC přilákal 52% diváků, kteří měli v tu dobu právě zapnout televizi. Batman byl všude. Na hračkách, na plakátech,
Komiks dokonce oživil Alfreda, který byl v té době v komiksu mrtvý. Protože seriálu normálně fungoval. Fanoušci se nemohli nabažit humoru dynamického dua, který byl vážně dobrý. Přes počáteční nedůvěru si Adam West svoji roli zamiloval. Strašně ho bavil kontakt s publikem a práce s dětmi. Samozřejmě s Bartem dostávali za ty role neskutečný peníze. Ale všechno má svoji cenu. Po skončení Batmana, jak West, tak Ward byli už se svojí rolí tak neskutečně spjatý, že nedokázali dostat skoro žádnou jinou. A postupem času stárnul i seriál. Najednou se začalo zdát, že se děti nesmějí těm groteskám, co provádí Batman a Robin. Ale tomu seriálu jako takovým. S postupným stemňováním Batmana už nebylo pro veselého dětského hrdinu místo. Vystřídal ho temný mstitel, který by bez tohohle Batmana asi neexistoval. Když se pořádně podíváme na Bartnovu práci, tak zjistíme, že většina jeho filmů se vrací k jeho dětství a věcem, na kterých vyrůstal. Barton několikrát zmínil, že v životě nečetl žádný komiks, ale když běžel Batman v televizi, bylo mu 8. Byl cílovka. Můžeme si všimnout různých podobností nebo do stejné míry ignorance předlohy, jako to dělal seriál. Barton, podobně jako u většiny svých věcí, vytvořil noční můru něčeho, co si pamatoval z dětství. Tentokrát to byl Gotham. Když Barton nechával Gotham designovat, tak chtěl město, který dýchá. Město, do kterého se člověk nikdy nechce probudit. Město, kde vlastně Batman není hlavní hrdina. Je jen jednou z postaviček. Díky úspěchu Bartonova filmu pak vznikl seriál Batman The Animated Series, ke kterému se určitě taky dostaneme. Jeho autoři dokonce Adamu Westovi a jeho seriálu vzali hold v epizodě Grey Ghost. A tohle je hlavní důvod, proč o tom mluvím. Bez Batmana z 60. let by nikdy nevznikl Bartonův Batman. Seriál z 90. let a komiks a televize by se vyvíjely úplně jinak. V dnešní době je strašně lehký smát se věcem, který jsou jiný a pro nás hůř pochopitelný. Komiks, stejně jako televize, je médium, který se stále vyvíjí. Jack Kirby byl inovátor a ať už čtete knihu o psaní od Warrena Ellise nebo Alana Moora, tak první věc, kterou vám oba dva řeknou, je: vyšlapejte si vlastní cestu. Změňte příběhy, který všichni znají. Ukažte na ně nový pohled. Stejně jako to dělal Jack Kirby. Ty věci, které byly napsané, přece už nikdy nikam nezmizí. Batman může být stejně tak temný mstitel jako groteskní hrdina z barevné televize. Může to být fašista, co nutí děti žrát krysy, nebo liberální hrdina, co věří, že každý si zaslouží druhou šanci. Vždyť sám Bob Kane tvořil Batmana jako oživení jeho dětských snů o vlastním komorníkovi, tajný klubovně, obří minci a dinosaurovi. Ve výsledku byl tenhle jeho sen jen jiskra, která přivádí lidi k vyprávění vlastních snů o nebojácném hrdinovi už víc jak 75 let a dalších 75 let bude, pokud bude někdo, kdo těm příběhům bude naslouchat. Já jsem Honza Podnišil a děkuju za pozornost. Tak to jsme vážně neviděli. Ještě pořád jsme neviděli to, co prostě Podnišil udělal, ale podíváme se na to, až to bude, prostě, až nám to pošle, takže to uvidíme spolu s váma. A doufám, že to bude dobrý. Ne, já myslím, že to bylo dobrý, že? Já si myslím, že jsem povedl. Potřeba zachovat tvář, celý tenhle ten komiksář, z kterýho vlastně my ho uvádíme, ale moc nevíme, co je uvnitř. A hlavně, zase, dejte nám zpětnou vazbu, pište, co se vám líbilo, co tam chybí, co máme přidat, koho máme zkusit sehnat a jestli někdo z vás prostě má téma, chce natáčet, tak se hlašte tadyhle Jirkovi. Nebo komu, nebo Petrovi, nebo najdete nás.
Dobrý. Ale ještě jedna věc, kterou jsem chtěl říct a teďka jsem ji zapomněl, tak ji řeknu někdy příště. Díky. Tak už jsem si vzpomněl. Jo, dobrý. To je stáří, omlouváme se, prostě tady vidíte, jak dělají YouTube starý lidi, jo. Především chystáme další, jaká Slibotechna jsem teďka měl plánovanou, takže chystáme další žebříčky, protože ten se Štěpánem Kopřivou měl poměrně velký úspěch. A chystáme další hosty, budou se tematicky spojit s komiksem, ale šáhneme někam trošku jinam, takže to bude docela možná zajímavý. Plánujem, nebudu s ním prozazovat, ale budou to docela zajímavý hosté. A druhá věc je, že možná o prázdninách lehce polevíme a uděláme, ale minimálně jeden komiksář bude. Uvidíme, jak to budeme stíhat, budou všichni dovolený, ale chtěli bychom aspoň jeden, že se úplně flákat o prázdninách nebudeme. Tak jsem si vzpomněl na všecko, tak naschle. Dobrý.